Tak dobrý večer, děkuji za pozvání a za slovo. Já bych vám ráda představila náš výzkum, který je i součástí mojí disertační práce na Jihočeské univerzitě tady v Budějovicích. Jedná se o etnoarcheologický výzkum zaniklých vesnic a živých vesnic v oblasti Národního parku Niokolo-Koba v jeho východním Senegalu. V 50. letech 20. století v Africe nastal boom zakládání národních parků. Primárně šlo o ochranu velkých savců a rostlinných druhů, nicméně lidský aspekt z toho byl naprosto vyčleněn a spolu s tím bylo ignorováno i jeho kulturní dědictví. Jeden takový park byl založen i právě v jeho východním Senegalu, park Niokolo-Koba, který byl založen v roce 1954 a v 60. 70. letech byl dále rozšířen. Obyvatelé několika desítek vesnice museli vystěhovat za hranice toho parku a buď si založili vesnice nové, anebo se přestěhovali do již stávajících vesnic na periferii. My jsme se zaměřili na několik opuštěných vesnic a abychom je správně mohli interpretovat, jsme potřebovali pochopit vůbec strukturu těch vesnic, jednotlivé kulturní prvky, ale i jaké lidské aktivity tam běžně probíhají. A proto jsme kromě archeologických dat sbírali i environmentální a etnografická data. Ta tradiční zemědělská vesnice má celkem jasně danou strukturu. Uprostřed bývá veřejné prostranství, okolo jsou krály, to jsou ty jednotlivé pozemky rodin. Na to navazují pole, sady a většina vesnic má i svoje rituální prostory. To veřejné prostranství bývá uprostřed a slouží k setkávání a ke společenským aktivitám. Velmi dominantním prvkem jsou velké stromy, většinou baobaby nebo cejby, které právě v období sucha jsou velmi ceněný, dávají velmi ceněný stín. A okolo toho prostranství potom jsou ty krály, každá rodina má svůj vlastní král, tradičně otec rodiny má svůj vlastní kruhový domek a pak musí zajistit pro každou svou ženu její vlastní dům, kde bydlí se svými dětmi. Dívky zde bývají, dokud se neprovdají a chlapci až do iniciačních rituálů, tedy do obřízky, pak se musí postavit vlastní domek. Na zahradách v těch králech většinou pěstují africké lilky, rajčata, cibule a s oblibou si sázejí i ovocné druhy, většinou manga nebo papáju, kterým se mimo ty vesnice nedaří kvůli půdám a taky kvůli termitům. Na ty krály potom hned navazují pole, kde pracuje celá ta rodina, včetně žen i dětí. Obdělává se nejdříve pole nejstarších rodičů a potom každý své pole, pěstuje se většinou proso, kukuřice nebo buráky a pracuje se každý den kromě pondělka, který je vyloženě dřepící den v jazyku mandinka. A většina těch vesnic má i své rituální prostory v podobě různých posvátných lesů, kam se dostane pouze pověřená osoba, nesmí se tam nic skácet, nic sbírat, a vesničané se sem dostanou pouze při příležitosti třeba těch iniciačních obřadů. Role těch mužů a žen v této oblasti je celkem jasně daná, zatímco muži se starají o ochranu vesnice, o střechu nad hlavou, o ochranu těch polí, takže ženy se zase starají o to domácí zázemí, většinou o jídlo, o děti, o čistotu a vlastně o všem důležitém v té vesnici rozhodují hlavně šéfové těch vesnic spolu s imámy, což jsou muslimští učitelé Koránu. Vyšší autoritu může mít pouze třeba žena toho šéfa vesnice, případně existuje i role takových mluvčích ženské skupiny, ta pak může komunikovat s tou mužskou autoritou vesnice. Většina lidských aktivit se v přírodním prostředí odráží, zanechává po sobě stopy a ty my potom sledujeme v těch zaniklých vesnicích. Může se to odrážet třeba ve struktuře vegetace, tady můžete vidět otevřený prostor zaniklého pole s palmou borasus a vedle je potom zahojená jizva na kůře baobabu, která se dříve a stále se tak ještě využívá na výrobu provazu. V těch zaniklých vesnicích nás provázely většinou původní obyvatelé nebo třeba jejich potomci, kteří nám vlastně předávali ještě tu dochovanou paměť. Často jsme tam evidovali zaniklé dřevěné struktury různých ohrad, plotů, domů, ale i předměty každodenní potřeby a zároveň třeba symbolické předměty. Vpravo nahoře můžete vidět rozpadlé zbytky bubínku, dole zase pro srovnání jsme dokumentovali i takový bubínek živé vesnici Tambanumu a ty bubínky se využívají většinou právě pro ty rituály.
Také jsme často evidovali zaniklé rozpadlé lavice, které se používaly na sezení, případně i sušení plodů. A kromě toho se ty lidské aktivity propsaly i do půdy. Na tom obrázku můžete vidět půdní profil, kde ta spodní část, ta spodní vrstva je ta oranžová lateritická vrstva a na tom je ta šedá kulturní vrstva, která právě souvisí s lidskými aktivitami. Místní komunity mají ke krajině velmi silnou vazbu a když museli to ten prostor opouštět, tak se to, tak to bylo doprovázeno i různými rituály, v rámci nich například zakopávali nádoby hrdlem dolů spolu s obětinami právě pro duchy svých předků a duchy toho opouštěného místa. Oblast Neokola je velmi bohatá nejen environmentálně, ale i kulturně, žije zde několik etnik, setkávají se zde ekonomické systémy zemědělců, ale i usedlých pastevců a bok po boku se zde praktikují i různá náboženství. A nejen ty přírodní podmínky se odrážejí v kultuře člověka, ale i ta kultura člověka se odráží v té okolní přírodě. Toto je obrázek z živé vesnice Soukout a můžete vidět, že ta struktura těch vesnic se skutečně mění z hodiny na hodinu a s novými trendy se bohužel spousta starých praktik zapomíná nebo se od nich upouští a proto je tak důležité to všechno ještě dokumentovat. Já bych ještě závěrem chtěla poděkovat Grantové agentuře České univerzity a programu Erasmus Plus za podporu našeho projektu, celému našemu výzkumnému týmu, organizátorům Peča Kuča a taky vám všem za pozornost.